Ahoj cestovatele, vítám vás při sledování dalšího videa z Madeiry. Dneska se mnou podíváte po okolí městečka Santana. Jsem na severu ostrova, no a budu pokračovat ze Santány potom do vesničky São Jorge podél pobřeží. No a zajímavostí tohoto městečka jsou tyto domky Casa do Colmo. Jsou to pastýřské domky, které jsou prý snadno rozmontovatelné a pastýři takhle se přesouvali z jednoho místa na druhé. Vždycky si někde postavili tento domek a když jich ovce vypásly to, co měli, tak se zase přesunuli jinam. No a několik domků je tady hned vedle radnice, takže já se jdu teďka podívat kolem nich a potom budu pokračovat dál na pobřeží. Vezla jsem se lanovkou na Rochadu Naviu, zpáteční jízdenka 5 euro, pěkné výhledy na pobřeží, teď jsem tady u moře a půjdu se projít krátce po okolí a do jedné musím se vrátit nahoru, protože pak mají polední pauzu, takže teď jdu omrknout, jak to tu vypadá. Ta zastávka na Rochadu Navio stála za to, mohla bych se tu procházet hodně dlouho. Je tu o poznání tepleji a vlhčeji než nahoře. Vítejte v hotelu Ritz. Tady po cestě směr São Jorge míjím ruinu hotelu Ritz. Každopádně výhledy z hotelu by určitě stály za to. Došla jsem k hotelu Quinta do Fureo a tady se napojím na stezku, která vede podél pobřeží kolem hotelu a na ní bych měla mít zajímavé vyhlídky na pobřeží. Je odtud krásně vidět Rochadu Navio, tam dole jsem před chvílí byla, no a další vodopád. Mě čeká teďka docela strmý klesání a potom to sestoupání do São Jorge. Potřebuji se dostat dolů a tam jsou nějaké ruiny. No a potom zase nahoru. Zbývá se jít jenom pár metrů a jsem dole. Za mnou už je místo, kde asi se lidi normálně koupají a taky je to oblast, kde se pěstovala cukrová třtina. Je tu zřícenina ruinaž, ke které se chystám a potom mě čeká teda zase výstup až nahoru. Tohle jsou ruiny, ruinaž. Tohle jsou ruiny, ruinaž.
jít dál po pobřežní cestě, ale tady je jaksi zákaz vstupu kvůli padajícím kamenům, takže to nebudu asi pokoušet, nevím, jak to teda lidi moc dodržují nebo ne. Myslím, že spousta lidí tam chodí. Já bych sem taky vydala, ale mám 2 hodiny do dojezdu autobusu ze São Jorge a ještě mě čeká výstup nahoru. Cesta, která nahoru vede, tak je prý dlouhá 800 metrů, nebo 800 metrů je to k nejbližším kavárně a pak mě ještě nějakou dobu bude trvat dojít na nějakou zastávku a chtěla bych se podívat i k majáku, pokud budu mít čas. Takže se otočím, naobědvám se, posilním a půjdu nahoru do São Jorge. Vystoupala tady k restauraci a teďka potřebuju najít nějakou zastávku a podívat se k majáku. Po cestě k majáku míjím typický domek ze São Jorge. Tak já jsem dorazila k majáku ve vesničce São Jorge. Každopádně maják je zavřený, dalo se to očekávat, no a já tady dnešní výlet končím, vrátím se zpátky na autobusovou zastávku a pojedu zpátky do Funchal. Doufám, že se vám dnešní výlet líbil, pokud ano, dejte palec nahoru, okomentujte, sdílejte a odebírejte můj kanál. Mějte se moc pěkně, pokud zrovna někam cestujete, tak šťastnou cestu a u příštího videa zase. Ahoj!